Vítejte na dnešní prezentaci programu Gostabex. Dnes se budeme věnovat tématu krizových situací a zaměříme se na to, jak efektivně zvládat krize, které vás mohou během Erasmu v oblasti duševního zdraví potkat. Krizi lze definovat jako kritickou událost nebo bod, kdy začne selhávat obvyklý způsob zvládání náročných situací. Krize může být vyvolána různými faktory, obvykle ztrátou, volbou nebo změnou. Důležitým aspektem krize je, že je definována jednotlivcem. Stejná událost může u jednoho člověka krizi vyvolat, zatímco u jiného člověka krizi nespustí. Je důležité si uvědomit, že ačkoliv krize často představuje značnou výzvu, představuje také unikátní možnost pro růst a změnu. Je celá řada situací, které mohou vést ke krizi. Patří mezi ně hluboce zasahující události, jako je ztráta milované osoby nebo rozchod. Krizi mohou spustit také významné životní změny, například ztráta zaměstnání nebo stěhování. Krize navíc nemusí být spuštěna pouze vnějšími událostmi, ale často k ní mohou vést i vnitřní příčiny, například problémy s duševním zdravím nebo hormonální nerovnováha. Na tomto slajdu se zaměříme na pochopení dopadu nezvládnuté krize. Nezvládnutá krize může vést k několika závažným psychickým dopadům. Za prvé, krizi doprovází emoční nestabilita, která se projevuje rychlými změnami nálad a emocí, které jsou nepředvídatelné a obtížně zvladatelné. Člověk v krizi se může v jednu chvíli cítit nadšený a v jinou chvíli zoufalý, což stěžuje každodenní fungování. Dalším projevem krize je nezvladatelná úzkost. Nejedná se jen o typickou každodenní úzkost, kterou může zažívat mnoho lidí. Jde o intenzivní, zdrcující formu, která může člověku bránit v jednání, rozhodování nebo udržování vztahů. Při krizi se také typicky vynořují silné pocity viny a studu. Tyto emoce jsou obzvláště obtížné, protože mohou vést k tomu, že se jedinci začnou izolovat, čím se zintenzivňuje pociťovaná krize. V neposlední řadě může dojít k zúženému zaměření vnímání. To znamená, že jedinec může mít potíže s viděním širší perspektivy a místo toho se upne na to, co vnímá jako selhání nebo problémy a často přehlíží možná řešení nebo podporu, která je mu k dispozici. Zeptali jsme se skupiny studentů, kteří vyjížděli na Erasmus, jakých krizových situací se během svého pobytu v zahraničí obávají. Na tomto a následujícím slajdu je shrnutí jejich nejčastějších obav. Nezapomeňte, že tyto situace se vám mohou, ale nemusí stát. Je však užitečné vědět, jaké situace vás mohou během Erasmu potkat a také, jak je řešit. Krizové situace mohou pramenit nejen z nového akademického a kulturního prostředí, ale mohou být také důsledkem osobních stresorů, specifických pro život v nové zemi. Například nepříjemná situace se spolubydlícím představuje značný stres. Hledání vhodného jídla se může zdát nepodstatné, ale pro ty, kteří mají alergie nebo specifické stravovací potřeby, se může stát zdrojem velkých obav a nepohodlí. Studenti se mohou ocitnout v zoufalé situaci, kdy nebudou mít kde bydlet kvůli různým problémům s byrokracií nebo jiným nedorozuměním. Náročné může být ale také například udržování vztahu na dálku nebo absence fyzické přítomnosti blízkých osob, jako je rodina a přátelé. Na tomto slajdu si můžete přečíst další možné krizové situace, které mohou nastat během vašeho pobytu na Erasmu. Nyní se zaměříme na zmíněné konkrétní krizové situace a probereme, jak je řešit. Nejprve se budeme věnovat potížím v oblasti ubytování. Zajištění stabilního a pohodlného bydlení je pro duševní pohodu a studijní úspěchy zásadní. Pokud se stane, že nebudete spokojeni se svým nebo se svou spolubydlící, položte si nejprve otázku: co mi vlastně vadí? Tato otázka vede k zamyšlení nad konkrétními problémy nebo situacemi, které jsou pro vás v rámci spolubydlení obtížné. Může být také velmi užitečné se zkusit se spolubydlícími lépe poznat a najít společné koníčky. Navazování přátelských kontaktů pomáhá k vyšší toleranci a ochotě zvládat i nepříjemné situace. Pokud však budou problémy přetrvávat, může být lepší variantou požádat o změnu a najít lepší možnost bydlení. Mějte na paměti, že je zcela přirozené, že vás unavuje trávení příliš mnoha času s jedním nebo několika dalšími lidmi. Trávení času s lidmi mimo váš pokoj či byt vám může pomoci lépe přijímat i nepříjemného spolubydlícího. Nyní se zaměříme na další potenciální krizi, ztrátu věcí. Ať už na letišti nebo během přepravy, ztráta věcí může studenty mimo domov značně potrápit a změnit tak to, co mělo být vzrušujícím dobrodružstvím, ve scénář plný úzkosti a nejistoty. V první řadě je zásadní ztrátu ihned nahlásit na letišti nebo na místě, kde se právě nacházíte, příslušným úřadům. Doporučujeme vám, abyste nutné věci, jako je telefon, doklady nebo peníze, vždy nosili v příručním zavazadle a zmenšili tak pravděpodobnost takových ztrát. Za druhé,
Je vhodné mít u sebe jak fyzickou, tak elektronickou kopii důležitých dokladů, jako je občanský průkaz a cestovní pas. Tato preventivní opatření výrazně zjednoduší prokázání vaší totožnosti v krizových situacích. V případě krádeže nebo ztráty platební karty nezapomeňte okamžitě zablokovat, abyste předešli dalším komplikacím. Dalším důležitým krokem je nahlásit krádež nejprve na místní policii a následně na velvyslanectví nebo konzulátu. Tím nejen splníte místní zákonné požadavky, ale také zahájíte nezbytné kroky zajištění dočasného pasu nebo nouzového cestovního dokladu. Dále se zaměříme na krize spojené s vaším životem v České republice. Pokud budete ve vztahu na dálku, doporučujeme vám udržovat stálý kontakt s vaší partnerkou či partnerem. Stanovení si pravidelného komunikačního plánu, který vám bude vyhovovat bez ohledu na časová pásma, může pomoci zmírnit frustraci z nedostatku komunikace. Je užitečné si povídat nejen o vašich zážitcích, ale také vzájemně si vyjadřovat pocity plynoucí ze vztahu na dálku a poskytovat si vzájemně emoční podporu. Je běžné, že při adaptaci na nové prostředí dochází ke změnám. Důležité je vzájemné porozumění a otevřený a upřímný dialog. Kladení otázek typu jak se opravdu cítíš, namísto pouhého jak se máš, může mít zásadní vliv na prohloubení vzájemného porozumění. Aby komunikace s partnerem či partnerkou zůstala dynamická, doporučujeme plánovat společné aktivity, i když jsou na dálku. Společné sledování filmů, hraní online her nebo plánování budoucích návštěv a společných plánů může vytvořit společné zážitky a chvíle, na které se můžete těšit. Ne všechny vztahy však vydrží nápor vzdálenosti a rozpoznat, kdy je vztah pod nezvladatelným tlakem, je zásadní. Nebojte si říct o pomoc, pokud si nebudete vědět rady. Nyní se budeme zabývat jednou z nejnáročnějších krizových situací, které mohou studenti během studia v zahraničí čelit. Ztrátou člena rodiny nebo jiného blízkého člověka. Taková situace vyžaduje citlivou a komplexní podporu, která pomůže projít náročným obdobím. Zásadní je dovolit si truchlit. Respektování procesu truchlení je pro naše emoční zdraví v situacích ztráty to nejdůležitější. Nenechávejte si své pocity jen pro sebe a místo toho neváhejte požádat o pomoc. Ať už od domovské nebo zahraniční univerzity. Nebojte se kontaktovat svého studijního koordinátora a probrat s ním, co pro vás může univerzita udělat a jak můžete zvládnout zbytek pobytu, nebo jaké kroky je třeba učinit v případě, že se rozhodnete vrátit domů. Na tomto slajdu se zaměříme na další možnou krizovou situaci. Potíže s komunikací. Efektivní komunikace je základem zvládání a překonávání krizí, zejména v neznámém prostředí. Pokud škola nekomunikuje včas a efektivně, může to před a během vašeho výjezdu způsobit zbytečný stres. Doporučujeme proto, abyste se nebáli aktivní komunikace, například osobně navštívit zahraniční studijní oddělení. Někdy může přímá komunikace vyjasnit nedorozumění rychleji a efektivněji. Pokud narazíte na jazykovou bariéru, doporučujeme, abyste na studijní šli s někým, kdo mluví místním jazykem. Neznalost místního jazyka může výrazně stížit každodenní interakci, která je důležitá pro bezproblémový pobyt, a proto vám doporučujeme se alespoň základům nového jazyka naučit. Programy jako Duolingo nebo kurzy nabízené univerzitami mohou vaše jazykové znalosti podpořit. Někdy se může stát, že váš učitel nebude vyučovat v angličtině nebo jiném cizím jazyce, kterým mluvíte. I v takovém případě vám doporučujeme se obrátit na zahraniční studijní oddělení a požádat o změnu předmětu či jiné možné řešení takové situace. Další možný problém v komunikaci může pramenit z nefunkční týmové spolupráce. Kdykoliv zjistíte, že ostatní nespolupracují, je vhodné si o tom promluvit. Možná jde o pouhé nedorozumění či rozdílné představy o množství vykonané práce. Doporučujeme vám, abyste si skupinové práce vždy rozdělili na části a určili, kdo je zodpovědný za jednotlivé části, čím zajistíte, že žádný člen týmu nebude nespravedlivě zatížen. Při skupinové práci mohou být někdy problémy zkomplikovány kulturními rozdíly. Pokud se vám něco zdá jako problém, je užitečné o tom s druhým komunikovat a zjistit, zda se jedná jen o váš pocit nebo druhý má jiné představy o spolupráci. V druhém případě se nebojte situaci probrat s vyučujícím. Pokud je během vašeho pobytu nutná návštěva nemocnice, je důležité mít na paměti, aby vám ošetřující lékař vystavil doklad o poskytnuté péči. Tato dokumentace je při proplácení nákladů zdravotní pojišťovnou nebo v případě, že potřebujete informovat školu o své nepřítomnosti, ze zdravotních důvodů zcela zásadní. Pro některé studenty může být náročné přizpůsobit se místní kuchyni, zejména pokud mají potravinové alergie, které mohou negativně ovlivnit jejich zdraví. Doporučujeme vám vyhledat obchody s potravinami s mezinárodním sortimentem, kde byste mohli najít známé potraviny z domova. Kromě toho je praktické vzít si sebou na cestu několik základních, ale nezbytných potravin,
které vám po příjezdu zajistí okamžitý přístup ke známému jídlu. Neméně častou stresovou situací může být nedostatek financí. Vzhledem k tomu, že se budete nacházet v nové zemi, je nezbytné připravit se na neočekávané výdaje. Je vhodné mít u sebe nejen dostatek peněz, ale také mít k dispozici rezervu pro případ nečekaných výdajů. Doporučujeme si připravit plán, jak budete spravovat své finance, včetně pravidelných kontrol účtů, abyste měli kontrolu nad aktuálním stavem vašich financí. Nepříliš známý termín pokrizový či posttraumatický růst je dalším aspektem v tématu krize. Jedním z klíčových ukazatelů posttraumatického růstu je zlepšení vztahu se sebou samým i s ostatními. Lidé, kteří zdárně prošli krizí, v sobě často objeví schopnost pěstovat hlubší vztahy s druhými, stávají se empatičtějšími a dokáží lépe komunikovat své pocity. Dalším významným aspektem posttraumatického růstu je zvýšení osobní síly. Po zvládnuté krizi se typicky objevuje zvýšená psychická odolnost a schopnost vyrovnávat se s obtížemi účinněji než dříve. Krizové situace mají v životě také potenciál dát věcem perspektivu. Překonání krize tak může vést k většímu ocenění života a vděčnosti za to, co člověk má. Na následujících slajdech se zaměříme na 2 nástroje, které můžete využít v rámci prevence krize. Prvním z nich je tzv. Osobní plán na Erasmus. Tento nástroj je přizpůsoben tomu, aby předvídal a zvládal potenciální problémy a zároveň zvýšil šanci, že si z pobytu odnesete co nejvíc. V tomto plánu se budete věnovat různým aspektům vašeho Erasmu, od emocionální přípravy až po praktické kroky po návratu. Přečtěte si důkladně otázky na tomto slajdu a zapište si odpovědi. Doporučujeme vám, abyste si tento plán vzali sebou a během pobytu ji pravidelně kontrolovali. Dalším nástrojem, který může podpořit vaši duševní pohodu ve stresových chvílích, je tato introspektivní aktivita, takzvaný dopis svému budoucímu já. Toto cvičení má nejen terapeutický, ale také transformativní potenciál. Napsání dopisu svému budoucímu já vám umožní zachytit vaše přání i obavy a poskytne vám jedinečné zachycení vašeho Erasmu. Psaní dopisu vás podnítí k zamyšlení se nad tím, jak byste mohli překonat případné překážky a dosáhnout svých cílů. Může vám také pomoci identifikovat navyklé vzorce myšlení a chování, které mohou ovlivňovat vaše prožívání a zkušenosti. Rozpoznání těchto vzorců vám pomůže provést nutné změny, které podpoří váš osobní a studijní úspěch. Nyní se zaměříme na to, co konkrétně by tento dopis mohl obsahovat. Na prvním místě se můžete zamyslet nad tím, za co jste ve svém životě právě teď vděční. Zvědomte si, kdo je pro vás oporou, nebo jaké příležitosti vám život nabízí. Zamyslete se nad aspekty svého života, které vám přinášejí radost. Mohou to být vaši přátelé nebo dovednosti, které jste si osvojili. Vyjádření vděčnosti podporuje zdravější vztah k sobě sama a zvyšuje pocit duševní pohody. Druhým bodem je sebeuvědomění. Co byste chtěli svému budoucímu já vzkázat o vašich obavách? Máte pro své budoucí já nějaké rady nebo tipy? A na závěr, třetí oblastí, které se můžete při psaní dopisu věnovat, jsou přání. Jaké jsou vaše aspirace pro vaše budoucí já? Zde můžete podrobně popsat osobní a profesní milníky, kterých chcete dosáhnout. Zamyslete se nad vlastnostmi nebo návyky, které byste si chtěli během Erasmu osvojit. Na závěr této prezentace vám nabízíme shrnutí tzv. Do's and don'ts, čili věcí, které mohou obohatit nebo naopak zhoršit vaši celkovou pohodu při studiu v zahraničí. Oba seznamy dohromady poskytují soubor užitečných návodů, které vám nejen pomohou si Erasmus užít s co nejmenším počtem krizových situací, ale také posílí váš osobní rozvoj. Děkujeme vám za pozornost.